A já jsem Matěj, vítám z dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus! A hrajeme tady Murder Mystery, zrovna jsme to zapli a začala hrát. A nevidím Vendu, jak běhá jako dement. Já ti dám dementa. Jako, můžeš říkat, že jsem dement, jenom když dělám tohle. Jo. A čela jsem komentáře, když jsme hráli s holkama Murder Mystery, tak ve VIP, tak zlaťáky nejsou. Takže už tam, proč tam nebyli. Otvírej se dveře! Hustý. A co tady? Nevím. Je! Yeah. Zabiják! Pozor! Počkej, mám pistoli. Zabij ho! Zabij ho! Ježišmarja, trochu se to neumí! Zabij ho! Ježišmarja, já jdu od tebe. Počkej! Ne! On to po mě hodil! Aky. No super, ale on to po mě taky hodí. Já ti dám, že jsem nemehlo. No seš nemehlo. Ne, ne. A kam běžel? Vůbec nevím, teďko koukám na tebe. Hele, není vevnitř, tady v tom? Tam na tom? No. To jo, ale tam průvod mě pichne. Tamhle je. Jo. Šel nahoru, že jo? To je ten žlutovlasej. Ty já nevím, hele. Jak jako nevím, jo. Tenhle ten. Střílej. Jo! Jo! To já musím říct, že tam je mega zlaťáků, jakože, jestli jsi všiml, že se jich tam fakt spawnovalo mega hodně. To jo. A vyhrála jsem lidi, jo? To proto musíte dát like, vyhrála jsem. Přesně tak, dejte like. Like pro Maky. Ano, like pro mě. Počkáme si asi na další hru. Jo. Tak ještě hra nezačala, ale jdem si vybrat, co chceme hrát. Takže, biolaboratoř. Tak už asi bylo zvoleno. Já jsem to nestihla. Nevadí, to třeba příště. Prej, co chceme? Biolaboratoř? A zmizelo to. To mě po... Nevadí, tak se necháme překvapit, co máme. Jo. Nevím, co máme. Vypadá... Co jo, to je mansion. Jo, tak to bylo to druhý. To je ten barák. No, to bylo to druhý. To uprostřed. No a Maky, co seš? Chceš to říct? Jo. Proč? Jen tak. No to určitě. Řekni mi, co seš. Neřeknu. Takže seš murder, mám tě zabít. Jdeš, ty seš šerif, jo? Ano. Mám tě zabít? Ne. Mám to zkusit? Ne. Proč? Já se radši schovat do umyvadla. Jasně. Já, to je super schovka v tom umyvadle. Kdo to je? Co? To si, to si děláš legraci. On měl ten už v ruce, takže to bylo vidět. Cože? No jo, no. Asi Maník to hrál poprvý. To je Maky ten no. Murder někde? To zlepšuju se, co? To je hodně špatný. Náhodou, to je dobře. Není. Ale je. Ne. Ale je. Víte, nejhorší? No. Já jsem tady momentálně na tohletom serveru jako nejlepší. Máš největší level. Největší level, no. Ale nejseš největší lama. Ne, ne, ještě jsem nebyl murder. Já je, počkej, až budu murder, já ti tady jaký zapíchnu. No co? Tak, jako mapu, Ječko? Proč je to hlasování tak rychlý? Hele, vůbec nevím. To je pěkně na huby. Je to zvláštní, že je takhle rychlý teda. Jop. Je to strašně rychlý. No, uvidíme, co budem teď. Vendo, co seš? Neřeknu. Dělej. To bys si chtěla vědět. Takže jsi murdr. Ne, na tom 12% a furt nic. Já taky mám 12%. Ani ten s pistolkou nejsem. S pistolkou? Jo. Jsi šerifa? Jo. No, no. Nejsem pistolník na divokém západě. Ještě to tak. Jo. Vsadím se, že tou pistolí by si někomu vypíchlo oko. Jsi blba. Tobě, viď? Ano. To tady je tank, to jsem ani nevěděl, že tady je tank. Ježišmarja. Ty jsi to věděla? Jo. Fakt? Jo. Teď v okolí prochází vždycky. Zajímavý. Já jsem to třeba nevěděl. Ah, někdo tam střílí. Že ještě nikdo nikoho nezabil, nebo aspoň jsem ho neslyšela. No ale třeba ten nůž měl v ruce. To je dost možný, ale nevím. Oh, já jdu sem nahoru. To je nějaká holka pobíhá. No.
No, já myslela, že mě to vystřelí nahoru. Ne, nezabila mě, je to v pohodě. Já chci jít nahoru. Jinak zajímavý je, že můžeš sbírat víc coinů najednou. Jo, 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 ale je tady strašně moc coinů, jestli si všimneš, že se fakt jako hodně spawnujou. Jo, já mám třeba 24 už. Aha, tak já jenom 12 teda. Ale myslím si, že tím pádem jako na zbraně to bude chtít asi hodně. Nebo prostě jakoby, ne na zbraně, kecám. Jsi se ho spletla s Minecraftem, viď? Prostě jakože, nevím, předtím to bylo vždycky jeden prostě coin za uherský rok si našel a teďka toho je fakt hodně. Je, šerif, dobrý. Šerif, ale zatím stále nikdo nezabíjí. Ale nevím, je to zvláštní, no. A nebo si toho nevšim, že je murdr, jako se to stává mně. Je to možný. Já si myslím, že to je dost pravděpodobný. Co ty protože můžeš... doufám v to, že nejsem sama. Hele, zajímavý věci tady jenom má přidat třeba na mapu. O, jubiškej! Já mám back full. Taky, no, kolik máš? Zelený tričko! Vašku, vám to, zelený tričko, holka! A trefit se neumí. Yes! Super! Oh, kolik máš v tom s mojí pomocí to potřebuje. Kolik máš baťohu? Ne, mám peněz. 40. Já mám 40. No to je full. No. Mě to napsalo, že to je full. Ty ale, jsem rád, že jsem to dal. No ale z mojí pomoci, že jo, protože špidlo, okej. Okay. Ale ne, ne. Tak kdybych ti to neřekla, kdo to je, tak to nevíš. To sice jo, ale ne, ne. Hele, pojď hazovat rychle. Než tam doběhnu, tak to nestihnu. Pať, máme asi hotel, vypadá to tak. Možná, uvidíme. Jezebec. Což taky jezebce? Já mám tebe. Ale nejsem zvířátko. No tak budeš moje zvířátko. Lidi, napište do komentářů, pokud byste chtěli Maki jako vaše zvířátko domácí. Co seš? Ale já nevím, já jsem nedával pozor. Cože? Tak to je takový, jak to, jako, že jsi kecáš pozor. A pak najednou... No. Bum! někoho zabil. Jo. Vidím ho, červený vlasy podle mě je. Jo, on byl úplně u mě. Božky, ale tady jsou dva červený, s dvou červenýma vlasama. No tak se rozhodni. A! Ne, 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 žlutý vlasy, on aha. Jde za mnou. Maki! No. Jde po mně. Tak si to užívej. Zabil tě. Jo. Máš žlutý vlásky. Tady a je teďko v kyně. Tady se do umyvadla nejde zpívat. Více divný, Maki? No. Ono mi to ukazuje, že já jsem byl šerif a... Pistolku si neměl. No. Nevadí. Ale v kyně máš pistolku. V kyně? Kde je kino? Navedu tě. Prosím, že běž dolů. Úplně? Úplně dolů, skoč dolů tam přes ten balkon. Dobře. Jenom dej si pozor, je tam ten cápek. A... Jo, ty von, ty ten žlutý bazar! Ty von! Kde je kino? Na druhou stranu musíš jít upak. Ježiš, Maria, neumíš radit. Utěč. Pozdě. Sákra. Neumíš radit. Já jsem se musel sám zorientovat. No, neumíš prostě radit, neumíš navigovat. Třeba příště. Je to tady komplikované. Tak počkáme na tu další hru, no. Murdr vyhrál. Protože Venda špatně navigoval. Ne, ne. Je to Vendy chyba. To teda není pravda. Je, lidi napište, že to je Vendy chyba. Ne. Jo. Nesvádí to na mě. Ale musím to na někoho svádět, když jsi byl šerif. Ale on mi to neukázal pistolku. Ale to není tvůj problém. No. Teda, jak přesně, jak jsi řekla? To je tvůj to problém. Není můj problém, jak jsi to přesně řekla? To je tvůj problém. Ne, jdeme hlasovat. Hele, Hospital, to jsme ještě nehráli. To je nějaká nová, ne? Ne, tu jsme taky hráli. Myslíš? Prej, jestli seš ven do real. A píšu, že... Ne. Jsi debil. No. Ok. Tak jo. O, máme Hospital. Co seš? Ne, to se neříká. Takže jsi murdr. Ne, jsi innocent. No, já na to nemám štěstí přece. Cože? Že na to nemám štěstí.
Jo, to je možná i do... Nikdo tam někoho zapích fakt hodněkrát a myslím si, že to bylo zrovna to místo, odkud jsem přišla. Já si sbírám hezky coiny. Jasně, takže to vendám. Proč jsem to furt já? No, protože nepanikaříš. Já tady chodím s Filipkem. Filipek to je! Marky! Tak si chod s Filipkem. Je to Filipek. Vypadni, pozor! Jako kdybych ti to neříkal. A jak jsem měla vědět, že jste dole? Nevím. To byla zase tvoje chyba, že jo? Ne, ne. Jo, zase jsme prostě neporadili. Ježišmarja! bože můj. Dám ještě poslední hru. Doufám, že už bude lepší. Filipek nám vyhrál. Takže zase opět Murder vyhrál. Samozřejmě Vašek to zase... Ne, pokazil. Tak to není. Ale je. Nesváděj to na mě. Ale je. Ne, není a já si tady sednu. Asi tady sednu. Ano. A Filipek se mnou. Pojď hlasovat. Já tady jsem u tebe. Víš? Já pak čekám, co a jak se tady teďko odhlasuje. Tak. Co dáme? Ne, chci banku. Tak jo, dáme banku. Banka. Jo. Dobrý, banka vyhrála. Máme banku, je to v pohodě. Já nechápu, proč se nás tady do chatu prostě lidi ptáte, jestli si máte koupit náš merch. Nám je to jedno, buď se koupíte nebo ne, je to vaše věc. Přesně tak. Boha. Hrozný. Doufám, že nebudeš murdr. A co za to? Nedostaneš přes držku. Ale. Takže jsi murdr. Že jo? No. Co no? No. Co no? Takže chceš? No. Nepovím. A zabiješ mě? Proč? Já nevím. Maki. Ty jsi to nebyl? Ne. Počkej, kdo to byl? To mě zajímá. Někdo za tebou. Ty jsi fakt myslel, že jsem murder? Jo? Ježišmarja. Počkej, koukám na spectate, protože mě to teďka zajímá, kdo to je. Ale dobrý, vyhráli jsme. Oni ho zabili? Nevím, kdo ho zabil, ale... Je to divný. A zase žlutou vlasej. Jako fakt? Elinka ho zabila. Šikulka. Bože. Ok lidi, já si myslím, že to bude pro dnešek vše z Murder Mystery. Doufám, že se vám to líbilo. Bohužel ani jeden z nás nebyl murdr. Ano. Tak třeba příště se nám to povede. Viď, Mendo? Přesně tak. Ok, mějte se krásně a někdy příště. Čus! Čus!